Ať jste kde jste, krásný den vám přejeme tentokrát z Dobrušky. Alois Jirásek si ve svých dílech často vymýšlel a pro jejich sepisování kradl školní inkoust. Jednu věc mu ale upřít nelze. Měl vytříbený čich na příběhy vystihující nejdůležitější etapy českých dějin. A jeden takový našel právě tady, v životě východočeského písmáka a buditele Františka Vladislava Heka, který žil právě v této chalupě a jehož autobiografie inspirovala mistra pera k napsání pentalogie FL Věk. No a nás pod Orlicko a Orlické hory inspirovali k tomu, abychom je v rámci dvoudenní túry přešli na Skialpech. Kde jinde začít naši túru než v Olešnici, která je vstupní branou do tohoto kouzelného regionu? Louky, lesy, krásné výhledy do polského i českého vnitrozemí, pašeráci, strážci českých hranic. To jsou jen některé důvody, proč vyrazit na Skialpy s námi. V horní Olešnici ve výšce 610 metrů nad mořem zbystřete zrak a jakmile zmerčíte modrou značku, hurá na ní. Naším dnešním cílem je Masarykova chata těsně u českopolských hranic, která je od roku 1958 chráněna jako kulturní památka. Když si to tak dupete nádherným sněhem, který se ve slunečním tichu ochotně podává poměrně širokým lyžím pro pohodlnější skluz, řeknete si, že je dobře, že se na horách najde ještě pořád kus spanilé, nedotčené přírody. Prostor na kochání samozřejmě je, ale všeho s mírou. Celkem musíme za dnešek zvládnout téměř 18 kilometrů a 850 výškových metrů, což pohodovým tempem zabere určitě 6 hodin. Ale co je to proti závodům psích spřežení? Tradiční orlicko-horská záležitost šediváčků Flonk je čtyřdenní maraton, při němž mašeři se svými psími kámoši urazí trať dlouhou 300 kilometrů. A jsme tu. Polomský kopec je synonymem pro hřebeny Orlických hor. Stejně tak Vrchmezí, hraniční vrchol Orlických hor, kde do května 1945 stávala turistická chata. Čas na malé občerstvení přímo na evropském rozvodí mezi Baltským a Severním mořem. A pak zase dál. Na rozcestí pod Sedloňovským vrchem sjezd Čerlišskému mlýnu a výstup pod sedlo Sedloňovského vrchu k Černému kříži. Původně zde stával dřevěný černě natřený kříž s Kristovým tělem z mosazného plechu, postavený k uctění památky rakouského ministra Orby Jeronýma Hraběte z Mansfeldu. A nejen při sjezdech objevíte bunkry, které tvořily linii meziválečného československého opevnění. Války výrazně formovaly život v Orlických horách, stejně tak jako státní hranice. Byly doby, kdy hranice jakoby neexistovala a doby, kdy byla naopak přísně střežena. No a řekněte, co by to bylo za hraniční pásmo, kdyby se aspoň trochu v této oblasti nepašovalo. O pašerácích v Orlických horách se vyprávějí legendy, ale my si naopak od jedné legendy o pašeráctví vyprávět necháme. A když jsem byl poprvé v tom Polsku, nebo v tom rajchu, jak se říkalo, tak to bylo to, mě bylo 6 roků nebo 5,5. Byla to taková výměna zboží přes hranice a žádné z toho nezbohat. To se odneslo v ruksaku, v tašce, v kapse, tak se to vyměnilo na jedné nebo na druhé straně. Otec tam zavez 2 pytle cukru nebo mouky nebo tohleto. Tam na druhé straně, na té polské současné straně, tam bylo sklo. Se to nosilo na zádech, zamlý a tak dále. Když tam nějaký ten financ někdy křičel stůj, halt, tak říkali, teď se nesmí stát, teď se musí utíkat. No tak my bychom dneska, vzhledem k našemu tempu, toho asi moc nepropašovali. Leda tak pár dalších bodů pro sportovní klub Jedličkova ústavu. Díky aplikaci EPP Pomáhej pohybem už máme celkem přes 1000 bodů a dneškem přibylo dalších 386. Zítra pokračujeme na Velkou Deštnou, nejvyšší vrchol Orlických hor. První část začíná v Olešnici, pokračuje na Polomský kopec, Šerlišský mlýn, Černý kříž, vyhlídku nad Národním domem a končí výstupem na Masarykovu chatu. 18 kilometrů převýšení 850 metrů, čas 5 hodin.
Druhá část startuje sjezdem z Masarykovy chaty do Deštného a přes Luizino údolí vede na Velkou Deštnou a znovu přes Luizino údolí do Deštného. 21 km, převýšení 600 metrů, čas 5 hodin. Noc jsme strávili na Šerlichu, na Masarykově chatě, která stojí na místě horské osady Šerlich-Grábn, vzniklé na přelomu 17. a 18. století. Roku 1935 byla na Šerlichu zřízena i meteorologická stanice a před chatou odhalena bysta prezidenta T.G. Masaryka od Leoše Kubíčka. Za dohledu prvního československého prezidenta skočíme do lyží a vyrážíme na druhou část naší výpravy napříč Orlickými horami. Máme před sebou 20 kilometrů, což v přepočtu na čas znamená asi 6,5 hodiny pohybu v přírodě. Spát na chatě na hřebenech se vyplatí v jakémkoliv pohoří, protože túra pak začíná tím nejpříjemnějším možným způsobem, sjezdem, v našem případě do Deštného. Všechno hezké jednou končí a my se přes Luizino údolí vydáváme na výšlap na nejvyšší vrchol Orlických hor, na Velkou Deštnou. Z 875 metrů nad mořem stoupáme do 1115. Na Velké Deštné stálo v minulosti několik rozhleden. Všechny potkal stejný osud. Neodolali bouřím a silným větrným porivům. Ta poslední, která se snažila vyhrát souboj s drsným klimatem, padla v roce 2010. Zatím nebyla obnovena, ale výhledy na okolí i bez vyvýšené stavby stojí za to. To vám garantujeme. Naše skelpové skluzy vedou po značených turistických cestách, takže se pohybujeme v celku na lehko. Mapa a nabitý telefon udržovaný v teple na těle, aby baterka vydržela co nejdéle, by neměly chybět nikdy. My po krátkém čajovém dýchánku pokračujeme nejdřív po červené, pak po modré a nakonec po zelené do Luizina údolí. Tak jsme zase zpátky v Luizině údolí. I tudy tehdy vedly pašerácké stezky a největšími nepřáteli pašeráků byli psi. Pašování v tomto duchu už je dávná historie a role psů se nejenom v Orlických horách výrazně změnila. Historicky jako horská služba máme psy v první řadě na pátraní v lavině a v lavinovém terénu při tedy nějaké lavinové nehodě. Sice nejčastěji padají laviny v Krkonoších a v Jeseníkách, ale i tak v každé oblasti musí být vycvičený lavinový pes. Výcvik psa pro pátrání buď v lavinovém nebo v plošném terénu trvá minimálně 2 roky. Přeci jenom se musí dbát i na správný výběr, aby byl prototypově vhodný, protože ty psi můžou být třeba obranáři nebo třeba i laxní, vhodnější na kanisterapii nebo na práci s tělesně a fyzicky postiženými. My potřebujeme psy, kteří jsou blázniví, kteří dokáží běhat několik hodin po lese, jen tak snadno se neunaví. A taky samozřejmě potřebujeme psy, kteří nejsou útoční, protože ve chvíli, kdyby někoho našli a pokousali, tak by to samozřejmě všechno bylo špatně. My jako horská služba používáme německý ovčáky, belgický ovčáky nebo border collie. Co máš tam? Ukaž mě. Ukaž je tam. Je tam? Našel jsi. Našel jsi. Našel jsi, David. To je ono. To je hodnej kluk. Ano, našel jsi. To je pašťák. Hodnej kluk, hodnej. To je ono, to je pašák, super. Děkuju.
Pocitem dobře odvedené práce si Kasi mohl vychutnat nějakou tu kostičku a oddat se psímu rozjímání. Tenhle proces se nás rozhodně netýká. Zdaleka ještě nejsme v cíli. Po stříbřitých pláních sjíždíme do Deštného. Odtud nás čeká ještě jeden výstup. Na vyhlídku nad Národním domem se závěrečným sjezdem zase do Deštného. A protože naše auto je zaparkované v Olešnici, vezmeme si taxíka, nejjednodušší a nejrychlejší možný transport zpátky do výchozího bodu. Krajem pašeráku jsme se protáhli bez úhony. A díky šikovným čtyřnohým fešákům máme relativní pocit jistoty, že jsme na horách v bezpečí. Tady v Orlických horách laviny nehrozí, což ovšem neplatí už o Jeseníkách. Tam se vypravíme za týden a laviny budou naším hlavním tématem. Tak se mějte. Ahoj. Skol. Thank you.